No už to ide. Stačí už, že? Stačí. Děkuji. Nožka, ty daj tete pusinku. Pusinku daj tete. Dej pusinku. Mám tě držet tak? Takže tě budu tak držet. Abys měl. Já to už nemůžu. To už musím držet jet. Stará mamka má s tebou co dělat, viď? Nevylezaj na testu. Mamuška, nevylezaj na testu, však ty si ťažký už. Mám se na foťák. Podívej se na mamku. Podívej se na mamku. A letí.